to nevyšlo nějak. Zdeno teraz exne čtvrtinu Stalinových slz. Počkej. Pojď do toho, Zdeno. Bude říkat, bude Co si o tom myslíš, o tomhle výkonu? Že to bude mazet. Já vám povím, Adam skočí daleko. Robínku. Ano? Co nám povíte k tomuhle výkonu? Nebude říkat. Tak pojď. Pojď ale, lokuj ho. Čtvrtina Stalinové. Ne, to je 1/3. Ne. Pojď. Ní zapíšu. Jo. Ne. Pojď. Ne. Pojď. Ne. Už to máš, pojď. Pojď. Pojď, jo. Ty pičo! Pí. Ty pičo! Pičo. Tam byla sotva polovina. Kurva. Tak to je moc, ty pičo. Tak toho nikdy neožeru. Hej, od dneška už nejsou Loki a Latuto, ale Loki a Zdeno. Hej, to sorry, ale on dal po druhé víc než ty. To je maras totální. Kamo, ale do toho už nejdu. Zdenku, pojď si na ko. To je úplně slzy oči. Pičo taky zlomený. Tak, vidíte. Pičo, ty budeš nadoupaný jak si. Zdeno, ty jsi pičo rybař. Hej, jo, přesně, to je borec nakonec, vole. Hej, počkej, ale další filmeček udělej za 5 minut, vole. To on bude narvaný jak prase. On je A teďka. uspíš si bradu. Ty pičo, Zdeno. Zdeno, ty jsi satan. Jsi OK? Jo. Pičo, tak se chlastá, vole. To jo, no. To je jak v ruské škole. Počkej, nech to mluvit, no, co jsi mu říkal? Jsem ti říkal, že tě doženu sprintem. Je to tam. Jo, už to je dobré. Ten první pocit byl hnusný, jak jsem to položil, ale teraz už je dobré. Interview. Vy jste